Nedávno jsem na YouTube zveřejnil video, kde vysvětluju, že důvod, proč se jako chceme vracet k narcistům nebo k nějakým lidem i v běžných vztazích, je ten, že působí na nás dopamin a oxytocin. No a v naší komunitě pro lidi, lidi kteří jsou zneužívaní, narcisty, predátory, sociopaty, psychopaty a tak dál, tak se tam paní vlastně, maminky, dětí zeptali, hele, to je pěkný, pro mě jako to je docela srozumitelný, fakt za to děkuju, že jste mi vysvětlili, jak funguje ten dopamin, jak funguje ten oxytocin, co to je, proč já vlastně se tam chci vracet a díky tomu to můžu nechat být, to se mi líbí. Jenže, víte, mě by zajímalo, jak mám vysvětlit dítěti, že jeho narcistický otec dělá lovebombing a dítě, je jen v jeho dopaminovém rauši pod vlivem nějakého oxytocinu. Mám třeba šestiletýho syna, nebo mám desetiletou holčičku a tak dál, nebo i menší děti. Jak já tohle mám říct? Jak, když se mu stýská po tátovili, jenže ale když je doma, tak jen na něj křičí, kritizuje ho, vyhrožuje mu a vylévá si na, vylévá si na něj zlost, sedí jen u televize, u který pak usne a synovi se vůbec nebo dceři nevěnuje. Nikdy se synem nic nedělá a jen mě, jen mě obvinuje za to, že vlastně, co je všechno špatně a proč ten syn k němu nechce. Tak tohle byla přesně otázka, kterou mi tam jako položili na základě videa, který jsem natočil ohledně dopaminu a oxytocinu. Já vám nejdřív poskytnu takový běžný vysvětlení, pak vám ukážu nějaký příklad a potom ten příklad ještě vylepšíme. Vše skrze tohle z toho uvědomění vy uslyšíte vlastně možný, možný scénáře a možný věci, které vám mohou pomoci. Proto si poslechněte toto video až do konce, Protože tam postupně rozklíčujeme některé prvky, které jsou velmi důležité, jak pro vás, tak ale i pro ty vaše děti. Vysvětlovat dětem složité psychologické koncepty, jako je třeba na, ten narcismus, psychopatie, lovebombing, to je velmi náročné, zvlášť šestiletým dětem, který ještě jako aby udrželi v tom pozornost a rozuměli nějakým složitým psychologickým konceptům, není téměř možný. A může to být velmi náročný. Děti v tomhle věku mají omezené porozumění pro vlastně složité mezilidské vztahy a emocionální dynamiku. A nabízím vám pár jako zhruba sedm různých metod přístupů, který byste jako mohli využít, nebo spíš kroků, které je potřeba použít. Je použít je za prvý, jako použijte nějaký jednoduchý jazyk. Mluvte s dětmi jednoduše, srozumitelně. Vyhněte se odborným termínům jako je narcismus, love bombing, manipulace. Místo toho vysvětlete chování a jeho dopad na zá, na základní úrovni. Může to být na příběhu někoho jiného, na vyprávění příběhu z dětství, třeba jak se k vám někdo zachoval nebo co dělal. Můžete za druhé, se třeba zaměřit na pocity místo na, na popis konceptu psychologického. Místo toho vysvětlování se zaměřte na to, jak se děti cítí. Například můžete se zeptat, jak se cítí, když je s otcem, a jak se cítí, když není s otcem. To může dítěti lépe pochopit vlastní emoce, protože často ty děti prožívají právě tomu, dopaminovýmu rauši a oxytocinu se cítí jako smutný, stýská se jim po oci, a když tam otec je, tak to vlastně není žádný až zajímavý. Jo, můžete klidně ty děti, totiž když prožívají traumatickou událost, tak jako zapomínej. Na to je krásná knížka od autora, já mám tady teda léčba traumatu, ale ten samý autor, Peter Levin, napsal knížku, jmenuje se to Paměť, paměť a trauma. A tam krásně popisuje, že ty děti vlastně to s tím otcem prožívají traumatické události. No a oni pak jako zapomínají na to, jak se táta choval. Tak můžete jako říct minule, když tady tatínek byl, jak se cítil, když tam na tebe křičel, ječel a pak si plakal. Co se stalo? Jo, to dítě se vlastně jako vzpomene a ukážete mu, že vlastně se ta situace dala řešit jinak. Jo, můžete se to řešit tak jinak. Ale můžete tomu dítěti mu poskytnout a to je a to je vlastně další bod: poskytnout mu podporu a ujištění. Je velmi důležité, aby se dítě cítilo milované a podporované. Ujistěte ho, že jeho pocity jsou v pořádku a že za váma kdykoliv může přijít. A může vám to říct, že se tatí nechová divně, že se cítí divně, že, že mu to vadí, že maminka je zlá, tatínek je zlej. Nesujte to, nehodnoťte to. Jen mu dovolte, aby měl ten bezpečný prostor, ve kterém může sdílet svoji emoci, se kterou on neumí pracovat. Tohle je pro děti velmi zásadní a velmi důležitý, důležitá věc. Použijte příběh nebo analogii, jo, to je čtvrtý bod. Příběhy a analogie jsou pro děti mnohem snadno pochopitelné, mohou pomoci vysvětlit složitý koncepty. Například můžete použít příběh o někom, kdo se chová hezky, jen někdy a jindy je zlý. A jak to může někoho zmást? Toto, tohle, jsou Tohle jsou suprový příběhy, kdy můžete vyprávět na pohádku. Vy totiž dítě chcete vysvětlit, jak působí dopamin a oxytocin. A vy nemusíte použít odborný názvy. Můžete udělat pohádku, divadlo. Můžete vytvořit něco pro ty děti. ukázat jim tu analogii. Poskytnout jim možnost, aby mohli za váma přijít, když se jim to bude dít doma, ve škole, ve školce, kdekoliv. Další věc: poraďte se s odborníky, pokud si nejste jistý, jak nejlépe přistupovat k těmhle situacím. Může být užitečné poradit se s dětským psychologem nebo poradcem, expertem na narcismus, expertem na dětskou výchovu, do výchovu, nevýchovu, všechny koncepty, které můžou být. Zeptejte se, ptejte se, zajímejte se, jaký jsou různý, přístupy a zkoušejte. Jo, to, že zkusíte jeden a nefunguje, se nic neděje, kdyby to trvalo dva, tři měsíce. Pořád máte moc velkou nad, nad tím, aby to dítě ještě nepropadlo nějakým obrovským traumatům, který by ovlivnili celý jeho život. V případě malých dětí a vysvětlování tady těch věcí, ať už to uděláte jakou formou, je, platí pravidlo, méně je více. Nemusíte vysvětlovat vše na jednou. Děti často lépe zpracovávají informace, když jsou podány postupně a v kontextu, který mu rozumějí. Vždy zachovávejte pro ty děti bezpečné prostředí. Oni musí cítit, že mají jakýsi bezpečný prostor, ve kterým jsou vyslyšený, jo, ve kterým můžou sdílet svoje emoce a pocity. Zajistěte, aby vaše děti, aby měli v tom domácím prostředí třeba jedno místo, jedno, tady v tomhle místě, když jsme, v tomhle pokojíčku, v tomhle tvým bungru, stanu, pod dekou večer nebo něco. Jo, vytvořte prostředí, které pro dítě bude bezpečným a stabilním místem, kde se může cítit uvolněně, otevřeně a vyjadřovat své pocity. Je důležité si uvědomit, že každé dítě je jiné a může reagovat odlišně. Ale zvažte, jaké přístupy nejlépe vyhovují tomu vašemu dítěti. No a teď se pojďme podívat na nějaký příklad. Jo? Příklad, jak vést konverzaci, kterou můžete vést třeba se šestiletým chlapečkem. Využití toho přístupu, o kterým jsem teď mluvil. Vy ho oslovíte, řeknete: můžeš, Můžeme si chvilku povídat? Jo? Zeptáte se ho: Můžeme si chvilku povídat? To dítě většinou řekne ano, když ne, tak řeknete: A kdy Kdy můžem, až to dodělám, až si dohrajou cokoliv, tak vytvoříte nejdřív ten bezpečný prostor, jo? nebo to nasměrujte, to povídání jo? večer při usínání, nebo kdy vy máte s tím dítětem vyčleněný takový ten prostor, kdy. Jo, kdy vám je fajn. Víš, uh, můžete pokračovat, jo, ale vím, že jsi říkal, že ti chybí táta, když tu není. Jak se cítíš, když je s námi doma? Jo, někdy uh, děti říkají, jo, já jsem šťastný, ale někdy mě taky trošku zlobí a křičí. A vy na to můžete reagovat, je úplně normální mít různé pocity. Víš, někdy i dospělí lidé se chovají jako slunce, které někdy svítí a jindy zase Jde za mraky. A to se stává. Táta je trochu jako slunce. Někdy je i suprovej, a někdy zase jako zamračený. A, no, a, takže on je jako počasí, někdy dobrý, někdy špatný, že jo? No, přesně tak. A co mám dělat, když se ale jako cítím smutně? Nebo když on se mračí? A vy mu řeknete: Hele, tak se přijď za mnou pomazlit, nebo mi to přijď říct. Můžeš klidně, a já jsem tu pro tebe, rád abych ti pomohl, aby se mohl cítit dobře. Já v tomhle příkladu ukazuju princip jednoduchého jazyka zaměřený na pocit dítěte a použití analogie slunce a počasí a poskytnutí podpory a ujištění. No, ale když jsem to jednou říkal jedný klience, tak mi říká: dobře, ale dítě nemá pocit, že by mu tatínek ubližoval. Je vůči němu lojální ale je spíše obětí tatínkovo manipulace. Co mám teda jako v tomhle případě dělat? Jo, protože když jsem se s ním takhle bavila, jak jste mi poradil, tak nic, jako tam on řekne, ne, v pohodě, tak jako tak táta je prostě dobrý, no, tak taky sež někdy zamračená, že jo. A, takže když je to také složitý, tak uh, vy prostě můžete začít mluvit o tom, že je fajn mluvit o tom, jak se cítí. Jo? je, je dobrý si popsat ty emoce, jak pamatuješ minulé, když jsi mi mohl říct ty věci, jak, jak ti někdo sebral autíčko nebo jak, si, jak, jak tě bolelo bříško a tak. Jo, takže nejdřív si jako dovolíte, pojďme se bavit o tvých pocitech. A víš, ty jsi říkal, že ti chybí táta, když není doma. A je hezký, že na něj myslíš. Jaké to je, když je s námi? Podívejte na ten rozdíl od toho předchozího rozhovoru. Vím, že jsi říkal, že ti chybí táta, když tu není. Jak se cítíš, když je, když je s námi doma? A teď, jak je hezké, že na něj myslíš. Jaké to je, když je doma? A to dítě řekne, že je to fajn, hraje si se mnou, kupuje mi dárky, jo, vždycky něco přinese, je to boží. A vy na to provídáte. A teď se podívejte, to je velmi důležitý bod je to velmi zásadní bod, protože vy, jo, když vás něco baví a líbí se vám to, já nevím, třeba máte rádi vaření, máte rádi cestování, jogu svojí, tak byste asi nechtěli, aby vám někdo říkal, no jo, bla, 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 ale prosím tě, přestaň furt se tam točit v kuchyni a pojď si radši tady sednout k televizi, jo, A vy přitom úplně zbožňujete prostě, nebo pojď sednout počítači a dívat se na YouTube, když přitom celý den sedíte u počítače a milujete večer si uva, uvařit jídlo nebo cokoliv jiného, to je jedno. Takže vy tomu dítěti říkáte, ono vám říká, kupuje mi dárky, hraje si se mnou, a je to skvělé, když táta vždycky přijde. Tak to zní hezky. Víš, někdy lidé dělají hezké věci, aby nás potěšili a jindy mohou říkat nebo dělat věci, které nejsou tak hezké. Ale víš, co je důležité si pamatovat? Že i když někdo dělá hezké věci, měli bychom také myslet na to, jak se k nám chová jindy. Jak se ti cítí, když táta křičí nebo je naštvaný a nic ti nepřinese a nedá ti nic? Nebo sedí u toho počítače a tam něco dělá a ty za ním nesmíš přijít do místnosti a vždycky se rozčílí, když jenom otevřeš dveře. No a to, to vaše dítě vám jasně řekne, že se mu to nelíbí. Jo? Nebo nějak zareaguje, no dobrý, já nevím, tak, no, tak něco. A vy na to reagujete v pořádku, Hele, že se ti to nelíbí nebo že, že teď nic nevíš na to je důležité vědět, aby si o tom mohl se mnou, je důležité vědět, že jako o tom se mnou můžeš vždycky mluvit. Jak se cítíš, a ať už je to štěstí, smutek, já budu se těšit, jak mi vypráví, že to bylo skvělý s tátou a tohle. Jo, protože některé ženy předají tomu, to dítě tomu tátovi a oni, ty děti se vracejí šťastný, drží nový mobil v ruce nebo a, nějakou hru nebo dostanou něco, co samozřejmě vy ani nechcete, aby dostali. No a vy hned prudíte, no tak to si přehnal, to, co zase děláš, blablabla. Bla, bla. Jenže ty děti chtějí sdílet tu radost a štěstí s vámi, stejně tak, jako i smutek a zmatek. A vy potřebujete, aby o něm cítilo se bezpečně, že když, zával, když bude mít radost, tak ho budete naslouchat a budete, uh, jako uznáte ten jeho pocit. Pamatujte, že je vždycky, Vždycky to dítě touží potom být milovaný a se děje cokoliv. Chce cítit tu jistotu, že je doma, že je s maminkou, že je doma. A tohle je důležitý bod pro vás, abyste oceňovali, když je šťastný a oceňovali, jako uznali spíš, jako, že, že může mít i divný pocity. A, a teď se můžete, můžete ho vyzvat, navést ho. Jak by se teda mělo chovat? Nebo to dítě může samozřejmě, co, by mě, co bych měl udělat, když se táta chová špatně? Nebo víš, co udělat, když se táta bude chovat špatně? Když zase bude křičet nebo něco? Co vždycky děláš? Co bys mohl udělat? A tady je důležité, abyste tomu dítěti v tuhle chvíli řekli, můžeš mi vždycky říct, jak se cítíš. A pamatuj, že každý máme dobré i špatné dny, ale to, jak se chováme k ostatním, je vždycky důležité. Já jsem tady pro tebe, abych tě poslouchal a pomáhal ti. A tohle je, oni potřebují slyšet, a potřebují to slyšet často. Proto doporučuju, pokud se rozvádíte, máte střídavou péči a takové věci, abyste těm dětem neustále říkali, miluji tě, záleží mi na tobě, zajímali se, naslouchali jim a oceňovali jejich úspěchy jejich ztráty, jejich bolesti a tak dál. Abyste tam byli, naslouchali jim a učili je a, vděčnosti. Jo, já teď jsem na trhu viděl takovéhle, já vám chci ukázat, jako tu knížku Léčba traumatu, a, co jsem vám ukazoval, tak na to je knížka. Já až doporučuji třeba knížku i a, tady je od Garyho Chapmana, Sedm podoplásky. A taky jsem viděl i na trhu Deník vděčnosti se to jmenuje. A to je zajímavý, krásně ilustrovaný, je to takhle udělaný, můžete se podívat, že zde můžete začít sami dělat pro sebe Deník vděčnosti. A Kdo by měl zájem, je to mygoodways.cz, tak tam to najdete. A tohle, tohle je velmi krásný dílo, mně se to líbí, takový příjemný, příjemný si do toho dívat a uvědomovat si tu vděčnost. Uvědomovat si to, učit to děti, dítě i v tom té vděčnosti, ptát se ho, za co je vděčný, co je pro něj, co dneska, za co je dneska vděčný. Uvidíte, jak je to důležité. A důležité oceňovat ty děti, ozvlášť v tom rozvodovém řízení nebo rozvodovém střídavý péči. Ty děti tak moc potřebují to ocenění, uznání, vyslyšení. jo, to, že jsou v té deep connection s váma, v tom hlubokém spojení. V té poslední konverzaci, o které jsem mluvil, je kladen důraz na pozbuzení dítěte, aby miloval, aby mluvilo o svých pocitech a naučení se rozpoznávat a vyjadřovat své emoce. Zároveň je důležité vlastně i tomu dítěti poskytnout, bezpečné prostě o ujistit ho, že jeho pocity jsou platné a že je v pořádku mít různé pocity vůči jeho tátovi i nebo i jiným lidem. Tak tohle je způsob, jak můžete vlastně dítěti říct, co to je love bombing, dopaminový ráž, ocit, oxytocin a jak s tím pracovat, aby ty děti to mohly pro sebe vlastně objevovat skrze tohle povídání. Takže není to o vysvětlování psychologických konceptů, ale je to o, o, o vlastně poskytnutí těm dětem vlastně to, že vy tu pro ně jste. A ukazujete jim, jak se liší ty dva světy, kdy jsou pod vlivem těch chemikálí a kdy nejsou pod vlivem těch chemikálí. A jaký to má dopad a jak to některý lidé dělají. Já vždycky říkám, je důležité vlastně naučit ty děti rozpoznávat tyhle ty manipulativní techniky. Nemůžete je ochránit před těmi predátory, ty tam budou vždycky někde, někde se objeví, vždycky se někdo objeví. Ale můžete jim pomoct, aby uměli to rozeznat a uměli k tomu přistoupit. A pokud jsou ještě malí, tak aby mohli za váma přijít a říct vám, že se s tím potýkali.